Tento človek, ktorého teraz privítame u nás, je jeden z najúspešnejších, ak nie najúspešnejší český manažer vo svete. Pod jeho vedením sa Microsoftu v Európe darilo mimoriadne. A je to človek, ktorý robil rozhovory pre Wall Street Journal, New York Times, CNN, CNBC, Bloomberg, Disney Channel, áno, áno. To som išla podľa môjho diaľkového. A konečne... A konečne si myslím, že sa dostáva k vrcholu tejto mediálnej pyramídy. A dnes večer je v TA3 a SND. Prichádza pán Jan Mühlfeit. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Děkuju každopádně za hezká slova, která by mého tatínka potěšila, maminka by tomu dokonce věřila. Mm-hmm. Ale je to tak. Je to tak, no. Lebo akože ak nie, tak zavoláme ďalšieho hostia a nejak si tam si nájdete miesto. Ale my sme sa stretli dávnejšie a teda ja som o vás povedala iba také tie základné veci, ale vy ste naozaj boli prezidentom Microsoft Corporation pre Európu, aby sme teda začali niekde, s čím vy intenzívne súvisíte. A vy ste sa aj s kadekým stretli, teda asi s Billom Gatesom určite. Určite, ja som s ním cestoval 10 let. Téměř 10 Ste s ním cestovali ano, 10 rokov? Když byl v Evropě, tak jsem s ním cestoval. Dá se povedat, že jste kamaráti? Dá se to tak povedať. Máte jeho číslo v mobile? To mám, no. Nevím, proč jsem za to pýtala, ale možná to... No, tak když jsem s ním cestoval, tak jeho mobil teda nefungoval občas, jako jo. Takže párkrát, když si telefonoval s Melindou, tak telefonoval z mého, a to bylo ještě německé číslo, já jsem bydlel v Německu. Tenkrát. Aha, čiže on má nějaký zlý software evidentně, který... To nevím, to nebudu komentovat raději. A on je teda, on je aký? Človek. Nechcem sa o ňom rozprávať dlho, len ma to zaujíma, že keď ste s ním kamarát v podstate, teda ja už teraz s ním vlastne tiež, lebo aj my sa poznáme. Jasne. Takže, že aký on je? Bill Gates je úplne normální, je to určite vizionář. A ja bych řekl, že když ja som s ním cestoval, tak byl jeden z nejznámějších lidí na svete, byl nejbohatší, ale vlastne nejšťastnější, pravděpodobně, nebo jeden z nejšťastnějších, začal být tehdy, až začal ty peníze rozdávat lidem, kteří ty peníze opravdu potřebovali, když založil tu nadaci, a za to si ho velmi vážím. Takže teraz víme, jak se stát šťastnými. Rozdávať peniaze. Ale musíme ich najprv zarobiť. No musíš je pre mňa vydelať. Musíme ich najprv vydelať. Proste... Áno, ten postup nepustí, samozrejme. A keď ste od neho si napríklad chceli požičať 5 dolárov na kávu, no to tak... ne, ja když som sa s ním poprvé setkal, Adélko, tak on už byl... On... Môžeme to takhle říkať. Ja sa tak volám, zatiaľ to sedia. Já začínám mít trému, protože tady v tom sále, já jsem teďka počítal, tady je o 100 lidí víc než na pouti u svatého Antoníčka. Mm-hmm. Tam mám vždycky taky velkou trému. Tak ale zpátky. A toto ještě je léčivější. To je léčivější. Takže já, když jsem ho poprvé potkal, tak on byl nejbohatší na světě, měl 100 miliard a já jsem měl novomanželskou půjčku ve spořitelně v Nuslích. Takovej byl rozdíl mezi námi. Aha. On vůbec věděl, co to je půjčka, alebo ne, on si nikdy nepůjčil. Gates nikdy. Si nikdy v životě nepůjčil peníze. No dobré, a jsou takíto ľudia, kteří jsou samozřejmě aj velmi bohatí, aj pomáhají charitě, ochotní požičat těch 5 dolarů na kávu? To určitě ano, to ale určitě tak ano. Nepotřebovali jsme to, oni nám to dávali většinou zadarmo. No, ti se s kadekým stretli při různých příležitostiach, můžeme pokojně ďalej. Toto je pán princ Charles, to ano. Je dost úplně evidentné a myslím si, že jste aj tak ještě pred naším stretnutím sa tu spomínali, že je to veľmi príjemný človek. Určite príjemný a skromný. Bavili sme sa o školství, ku podivu také, a vlastne řeč byla o Komenském, protože Jan Amos Komenský, ten řekl, škola hrou schola ludus 1630, předběhl hodně dobu a v podstatě on říkal, když jim to řeknete, tak to zapomenou, pokud jim to ukážete, tak si to zapamatují, ale pokud je do toho zapojí, tak to pochopí. A takhle by vlastně škola měla se chovat k jednotlivým studentům a žákům, vytáhnout v nich to, co je v nich, z nich to, co je v nich nejlepší, individuální způsob učení se. On už to věděl v roce 1630. A my máme technologie 21. století a bohužel ten školní systém je 18. století. Představte si, že když jdou děti do školy, tak 98% těch dětí má vysokou kreativitu. V 10 letech je to jenom 30%, v 15 15 a v 25 2%. Takže škola neodemyká lidský potenciál, ale vlastně dává ten lidský talent do klece. OK. A ja si pamätám, ako jeden z našich hostí tu dávnejšie povedal, že rozdiel medzi
väzením a školou je viete aký? To neviem. Že väzni vedia, za čo sedia. A žiaci, no, a žiaci len tak sedia. Tak to je jeden z tých momentov, keď hovoríme aj o tej fyzičke a podobne. No ale aby sme sa dostali k tomu, čomu sa teraz venujete, vy sa snažíte a pomáhate odomýkať ten potenciál nielen v ľuďoch, ale aj vo firmách, v krajinách, ono sa to dá aj tak kolektívne nejako riešiť. A mne sa páči príhoda so zajačíkom, keby ste nám ju mohli povedať. Dobre, no. Si, že je taká... To som říkal i princu Charlesovi, tak to řeknu. Príhodu samozrejme... so zajačíkom ste hovorili princovi Charlesovi. Ano, ano, tím to vlastne celý začalo. Malý králíček přijde domů první den a směje se, protože vyhrál soutěž ve skoku. Maminka ho pochválí, přijde druhý den, směje se, ale už se směje méně. Maminka ho zase pochválí, byl třetí v soutěži v běhu. Přijde třetí den, pláče. Maminka do něj rve antidepresiva, až ráno teprv promluví a říká, no byla soutěž v plavání, já jsem byl poslední. A ona říká, no ale proč pláčeš? A malý králíček říká, protože mě učitelka řekla, byl jsi poslední a teďka už budeš ve škole jenom plavat. A dámy a pánové, bohužel to je způsob, jakým vlastně se svět stará o lidský talent. Když děti dostanou jedničku ve škole, tak tím jedničkovým předmětem tráví rodina 7% času. Když dostanou pětku, tak tím tráví 70% času. Z pětky uděláte, když budete hodně dobrý rodiče, trojku, ale z trojkovýho studenta nikdy nebude šampion. Z jedničky uděláte jedničku s hvězdičkou a z té hvězdičky se dá udělat hvězda. Mm-hmm. Toto si v moje misi zaslouží potlesk. Myslím si, že to je ten základ toho, že sa venujeme skôr tomu, čo nám nejde. No, ale každému niečo ide. Vize je obraz sveta, ktorý ešte neexistuje. A ty deti si na ten svět hrajou. Děti si nehrajou na to, co je nebaví, nebo s tím, co je nebaví. Oni si hrajou, děti jsou šťastní v podstatě. A nejvíce v tom mozku děje právě v tom dětství. To jsou ty synopse, ty spojení. A ty, co máme v DNA, ty talenty, tak se víc propojují a ty slabí se zeslabují vlastně. No ale pak bohužel přijde, ta škola hodí do toho ty vidle. Naštěstí existuje něco jako neuroplasticita, že ten mozek je vlastně se dá zadrátovat, abych použil počítačový. Dá se to vrátit. Dá se to vrátit, přesně tak. A je nějaký vek, kde už povětě aj víš, že tam už potenciál nechajme tak? Ne, neexistuje. I mozky 70-letých lidí se dají vlastně tou neuroplasticitou, jsou ovlivněny vlastně tím, když děláme správné věci. Vtip je v tom, když lidé pracují na svých silných stránkách, tak jsou nejenom úspěšnější, ale oni jsou i šťastnější. Uh-huh. A když je někdo šťastnější, tak vlastně jeho imunitní systém je lepší, takže je zdravější. A my nevíme sami ten svůj potenciál zjistit? Dá se to zjistit testy, ale dá se to také samozřejmě zjistit tím, že si dáte pár otázek. Ty silné stránky je něco, kde z pravidla dosahujete rychle dobrých výsledků. Baví vás to, že to můžete dělat 24 hodin, 7 dní v týdnu. Děláte to často intuitivně a vlastně dostáváte od těch ostatních velmi pozitivní zpětnou vazbu. Takže ono se tomu taky říká někdy ve sportu nebo i v biznisu, v životě flow. To jsou věci, které jsou těžké na jedné straně, ale na druhé straně maximálně využíváte to, co je nejlepší ve vás. Jo, takže ten čas jakoby vás obtékal prostě. Že plyně je tak, přesně tím, tak, že si to neuvědomujeme. Přesně tak. Já si myslím, že většina lidí v podstatě ví, v čem jsou dobří. Bohužel ale pracují nebo dělají něco, co je nebaví. Podle velké studie pracuje jenom 17% lidí na světě, které baví to, co dělají. 83% lidí chodí do práce jenom vlastně kvůli penězům. Ještě z těch 83% je 40%, tomu se říká actively disengaged, já bych to přeložil česky, to jsou lidi, kteří se vstanou ráno, jsou vytočení a jdou do práce s tím, že vytočí i ty ostatní. Aha. Znáte takový hodně, že? Jasné, ano. Ale tak to je systém prežitia v podstatě. Systém padajúceho, viete čoho? No viem, ano, no tady ano, taky, ano. Že jo, to se vysílá před 22. hodinou, nesmíme používat ty tvrdší slova. To nie je to až také tvrdé slovo a ani to nie je taká tvrdá vec, ale zase teda tak, že je nám to... No jakdy teda. Víte, ako sme našli tému? No víte.
Fakt, ale aby někdo neřekl, že ten celý pořad je o tom, víte, to by, nie, to by nie, bylo nie špatný. Celý, ale čiastočne, áno, a nech si každý príde na svoje, tak by som povedal. Čiže to je spôsob, ako tú energiu človek potom získava tým, že ju cúca z iných, tým, že na nich nahadzuje nejakú svoju negatívnu energiu, ale človek by tú energiu mal získavať vlastne z tej radosti zo života. Určite. Aj z tej práce. Ale teraz premýšľam nad tým, že či máme všetci tak rozdielný potenciál, aby sa z toho vyskladala fungujúca mozaika spoločnosti, aby nebolo príliš veľa kuchárov napríklad. No, ono to je tak. Třeba když si ty lidé dělají ten test, tak tam je 34 vlastně silných stránek a tam záleží i na tom, v jakém jsou pořadí. Takže ten člověk je jeden ve 33 milionech, když se udělají úplně všechny kombinace. A ono to perfektně funguje tak, že silné stránky vaše jsou moje slabiny například a obráceně, takže my komplementárně se můžeme dobře doplňovat. Já vlastně, když jsem převzal kdysi region východní Evropy v Microsoftu, tak ten region byl průměrný až podprůměrný. Když jsme změnili způsob práce s lidmi, tak byl 4x za sebou nejlepší na světě, když Microsoft byla největší firma na burze, nejenom na Nasdaqu, ale obecně. Takže na to věřím. A já vždycky dám takový příklad. Anglické fotbalové mužstvo je mužstvo hvězd, ale není to hvězdné mužstvo, protože oni mají silné stránky, ale nikdo je dobře nesloží. Mají silných jednotlivců. Německé fotbalové mužstvo, to jsou vlastně Turci a Poláci s německýma pasama, tak ale vlastně jsou to dobrý hráči a mají výborného kouče, který sestaví ty jejich silné stránky dohromady. Proto vyhráli mistrovství světa. Aha, Německo teda dost posilňuje mužstvo, mám pocit. No. Jen aby to byli jenom fotbalisti. Jako. Ano. Uvidí sa. Do toho nás teraz asi nič. No zkrátka áno, je to o tom doplňaní sa. A čo to znamená potom napríklad v tej škole? Keď je to dieťa v tej škole a je to povedzme štvorkár z tej matematiky, tak ako by ste navrhli to fungovanie v škole? No, tak tú matematiku sa musí naučiť na určitou úroveň, ale ne tak, aby disproporcionálne trávil čas na svých slabinách. Jo? Mm-hmm. To dieťa bude proste nešťastný. A vlastně to, co mu jde, tak tomu by se měl daleko víc věnovat. Já mám takových řadu kamarádů, že těm dětem šli víc jazyky, tak vystudovali hotelovku a jsou ředitelé velkého hotelu. Já jsem řídil biznis, který byl mnoha miliardový a budete se divit, ale biznis se dá řídit prostě s tím aparátem matematickým ze čtvrté třídy trojčlenkou. Jsem hrdý na to, že umím integrály a derivace, ale vlastně v tom velkém biznisu potřebujete základní matematiku. Jo, prostě. No vy jste vlastně vyšvihli ten evropský Microsoft preto, lebo vaším potenciálem je najít potenciál v jiných a tak jste to vyskladali. No to je 10% byl Honza Milfaj, 90% ostatní lidé, protože já vždycky zastávám toto. Vaše konkurence skopíruje cokoliv, kromě lidí. Když máte dobrý lidi, tak to je ta hlavní konkurenční kotva vaše. A vlastně všichni mají dobrých lidí, len musí v nich najít to, co je to tak? V nich to dobré. No a teraz, ako ta škola bude fungovat? Teraz, keď Ferko je zlý z matematiky, Anička je výborná z matematiky, ale máme právě hodinu matematiky. Může Ferko si víc kreslit tak, počas toho? Tak alebo... a na to, protože já jsem pracoval v takovém širším týmu poradců pro finského předsedu vlády před 10 lety, tak na to mám odpověď z toho finského modelu. Ve Finsku vezmou pyramidu těch studentů, nejlepší průměrné a podprůměrné, a řeknou jim, my tě dostaneme na tvoji nejlepší úroveň. Neporovnávají ji mezi sebou. Mm-hmm. Rozumíme si? Mm-hmm. Takže i Ferko nebo Anička, teď já jsem zapomněl, jak jste to říkal, se naučí něco, mm-hmm. ale on je zase dobrý v něčem prostě jiným. Jde o to, aby ty děti vlastně byly inspirovaný ty věci dělat. Protože jakmile budeme disproporcionálně, že jsem říkal, Anička je skvělá, Ferko, ty se vůbec neptej, tak Ferko už se nezeptá nikdy na nic. Mm-hmm. Jako jo. Mm-hmm. A my musíme prostě v těch dětech pěstovat to, aby se děti vyptávali. Učitelé musí být kouči a mentoři. Koučové a mentoři, protože dneska vlastně ty ostatní věci se dají, znalosti se dají svým způsobem hodně naučit i díky vlastně technologiím. A technologie by měly umožnit vlastně to, aby se ty děti učily individuálním způsobem. A taky vy jste říkal, jak to bude v tom s těma týmama. Jo. To se musí změnit, protože ve škole, když děti pracují v týmu, tak se tomu říká opisování a podvádění. Mm-hmm. A dostanou všichni 5. Tohle, když dělali dospělí lidi v Microsoftu, tak dostali ode mě velký bonus. Jako, tak není něco v pořádku. Že spolupracovali. Přesně, když spolupracovali. Jo. Mm-hmm. Tak škola je odtržená od té reality. Já neříkám, aby se děti netestovali jejich individuálně. Určitě ano. Ale musíme pěstovat v nich vlastně týmovou práci, protože na té hodně záleží.
Čiže vlastne aj pomáhanie si počas písomky je tímová práca. No, tak to úplne ne, musíme jako rozlišovať, ale jako ja som třeba zastáncem toho, aby ty deti využívali vlastne veškerý zdroje, ktorý majú, tak to funguje i v praxi. Jo. No, nám hovoril náš profesor tiež, že všetko je na internete. Mne nikto neudiví svými znalostmi, to je dobrý, ale mne udiví tím, jak přemýšlí o těch věcech. Jo. Já když jsem přijímal lidi do Microsoftu, tak jsem se třeba klasická otázka, dneska jsem v Bratislavě, kolik je benzínových pump v Bratislavě? A když mi někdo řekl, já ti to vygooglím, no tak jsem věděl, že to není správný člověk. Když ale někdo řekl, je tady tolik a tolik rodin, pravděpodobně jedna rodina má dvě auta a projezdí tolik. Víte co, jo, prostě... Já jsem vám povedala, že si to vygooglím. Vygooglím, opravdu jo. No a proto jste moderátorka, nejste Microsoftu, že jo? No, ale já že... No. Ešte nejaký test mi dajte. Ja možno zistím, že mám byť kominárkou dnes večer. Ne, to už si nedovolím. Naopak, ja som včera napsal na Facebook, že som prošiel rúznými talk show na CNN a tak dále a napsal som Adélka Rox do závorky, pro ty, co nerozumí anglicky, prostě je skvělá. Jako to tam je, tohle na mém Facebooku. Ďakujem, a preto mám teraz aj stres z vás. Ďakujem veľmi pekne. Nemusíte tlieskať, ale to znamená, že keď potom už svoj potenciál absolútne odomknem, a teda každý z nás, tak všetko, čo budem robiť, ma už bude natoľko baviť, že už nebudem nikdy prežívať stres. To ne, to tak není. Všichni lidi mají nějaký stres, negativní myšlenky. Jsou dva druhy lidí, který negativní myšlenky jakoby nemají, a to jsou psychopati a mrtví. Takže Adélko, když máte občas negativní myšlenky, tak nejste psychopat a jste pořád naživu, tak je to dobrá zpráva. Aha, jako. Super. Tak a vlastně jde o to totiž potom s tím dál pracovat, jo? Protože já vždycky říkám v Čechách, kdyby Jarda Jágr zpíval, tak zpívá někde v kavárně, kdyby Karel Gott hrál hokej, tak hraje okresní Přebor. Ale protože dělali to, na co mají talent a zainvestovali, jeden trénoval, druhý cvičil vlastně, tak to je jakoby taková pozitivní sněhová spirála. A dá se to seba poznaně učit na školách? To by se vědělo zavěst? To by se vědělo zavěst. Jako já to, co dělám s těma podnikama, nebo se snažím třeba na INSEADu ve Francii učit, tak je přesně tohle a začíná to tím, že ty lidé by se měli poznat, jaké jsou osobnostní typy, kde jsou jejich silné stránky, kde je jejich talent a vlastně udělat si takový obraz sami o sobě. Jo. A to se neučí. Jo. Já tvrdím jedno, že inteligence, ta klasická, je důležitá, ale emocionální inteligence je daleko důležitější. A ako to chcete šíriť, túto myšlienku? No tak ja, že som softwarový inženýr pôvodem. Takže... A dneska vemte si, že ja neviem, kolik má Facebook teďka, asi 1,7, 1,8 miliardy uživatelů. Technologie vlastně mě v tomhle tom pomůže. Jo. Jako já, vyjde mi knížka ve Velké Británii po novém roce o pozitivním leadershipu a vlastně já vidím, že stále více a více lidí se o to zajímá. Tal Ben-Shahar, který učí na Harvardu, tak jeho přednáška na pozitivní psychologii je nejnavštěvovanější v dějinách vůbec Harvardu. Takže myslím si, že jsme jako na to nachystaní, jenom to tam prostě do toho pustit. Jo. A pro mě je to úplně zřejmé, že bychom se takhle měli chovat, že bychom měli opravdu sázet na to, co je v lidech nejlepší. Jo. Protože každý člověk se přece narodil jako originál a my prostě ty lidi přemlouváme, aby se chovali jako kopie a to je špatný prostě. Ja som sa ešte chcela s vami rozprávať aj o tom, že vraj, charizma sa dá naučiť. Neviete to ešte rýchlo povedať? Dobre, poviem. Povedzte, prosím. Hodne lidí si myslí, že vlastne charizma se ty lidé narodí. Není to pravda, charizma se dá naučit a vlastně introverti, který byli hodně charizmatický, ať už to byl Gandhi, Bill Gates, Steve Jobs, vlastně tak se to naučili. A tam jsou důležité tři věci. První věc, že ten člověk musí být v tom přítomném okamžiku. Třeba jako jeden z nejcharizmatičtějších lidí, který jsem já potkal, tak byl Prince Charles, protože já jsem si fakt v tu chvíli myslel, že jsem ten nejdůležitější člověk na světě. My ale, to jsme si vlastně říkali tady v předsálí, my poznáme, když ten druhý s námi není za 17 milisekund, protože prostě máme ta řeč těla, to je v našich genech, takže to rozpoznáme. To druhé je vlastně mít postoj pozitivní síly, jo? Protože vy, když svěšíte takhle ramena, to si schválně zkuste, a řeknete, jsem šampion, tak váš mozek tomu nevěří. A naopak, jo. Prostě, takže proto, a ten postoj se dá cvičit třeba tancem, jo, prostě mít ten postoj. A to třetí je vřelost, slovensky vřelost, nebo warmth,
anglicky, aby prostě se ty lidé chovali jako, jako se chováte vy třeba. A to se třeba dá ale ovlivňovat i tím, že tomu člověku druhýmu dáte vřelý nápoj, jo, prostě nějaký vřelý hot čaj, takže ano, hot beverage. Takže to jsou takové tři, je to na YouTube, to jsou takové tři základní věci, ale charisma se skutečně dá naučit. Ale zase, charismatičtí lidé jsou takoví, který jsou autentický, sami sebou. Já jsem nepotkal nikoho charismatického, kdo by někoho kopíroval. Tak já bych to asi zhrnula, jako to vnímám já, lebo jsem vás počúvala viac ako 17 milisekund, že je to o tej autenticite, ano. O tom prítomnom okamihu, jednoducho v tej chvíli. Vy ste teraz môj najdôležitejší partner v živote v tejto chvíli, dôležitejší než všetci ostatní. Skutečne, jo. Áno, ono sa to zmení dosť rýchlo, ale... Ale, já myslím, ale, jako, ale teraz sme si, teraz sme si najdôležitejší partneri, takže vlastne tá prítomnosť a tá autenticita, to je asi aj kľúč k tomu potenciálu, aj k tej charizme, ku všetkému. Takže už je to tu na Slovensku. Už je to tady. Ďakujem. Už je aspoň tady. Teda, už je to no, tady. V Čechách, už je v Čechách, veď aj tam to príde, nebojte sa. Takže, ďakujeme veľmi pekne, dalo by sa s vami rozprávať dlhé hodiny. Sme veľmi radi, že takáto vzácna návšteva si našla čas. Môžete si aj pokojne aj lahnúť na toto väčšie kresielko to v tejto chvíli. Ďakujeme, že si našiel čas na trochu inak, pán Jan Milfajt. Ďakujem. To taký lacný ťah na vás tak zaposlil. Ďakujem.